Hello there, my dear students. Welcome to the second part of the second video of lesson 24 of our English Hacker Deepening course. In this second part, we are going to go through the rest of the DIY Christmas gift ideas. One of them is edible, one of them isn't. So, let's get to it and continue where we left last time. So in this second part, you're gonna learn how to make a candy cane body scrub and also how to make a homemade chocolate bar. So let's start with the candy cane. For this one, you will need sugar, coconut oil, peppermint oil, and I also used some red berries to add some color. So all you want to do is melt the coconut oil and then mix everything together. Okay, in the previous video, I've already mentioned what a candy cane is. It's basically a lollipop, but it has a very specific shape. It looks like a walking stick and it has red and white stripes. So candy cane is cukrový špalek. Candy cane. Takže se pojďme mrknout na to, jak si doma připravit domácí peeling s tím vzorem cukrového špalku. For this one you will need sugar, coconut oil, peppermint oil. Takže na tenhle peeling budete potřebovat cukr, kokosový olej, coconut je kokos, kokosový, peppermint oil, to znamená mátový olej nebo mentolový olej, and I also used some red berries to add some color. A taky jsem použila nějaké červené bobule, abych přidala nějakou barvu. To anglické slovíčko berry je vlastně označení pro nějakou bobuli nebo bobulovitý ovocný plod. Například strawberries jsou jahody, blueberries jsou borůvky, cranberries jsou brusinky, takže všechno tohle ovoce má to slovíčko berry v sobě. Takže si zapamatujte, že to berry je vlastně obecné označení pro nějaký ovocný plod ve tvaru bobule. Takže ty red berries, to by klidně mohly být ty brusinky nebo maliny nebo jahody. So all you want to do is melt the coconut oil and then mix everything together. Takže všechno, co musíte udělat, je rozpustit ten kokosový olej a všechny ty ingredience smíchat dohromady. To máme slovíčka candy cane, coconut and berry. I originally wanted to do half of the mix red and then half white and kind of make like a candy cane pattern with one on top of the other. But it didn't turn out too great when I tried it out, so I just mixed it all together and ended up with kind of a pink color in the end. So the original idea was kind of different. I originally wanted to do half of the mix red and then half white. Původně jsem chtěla půlku udělat červenou a půlku bílou and kind of make like a candy cane pattern a udělat tak nějak ten vzor toho cukrového špalku. Slovíčko pattern znamená vzor, vzorec, schéma. Pattern. And kind of make like a candy cane pattern with one on top of the other. A chtěla jsem tak nějak udělat ten vzor cukrového špalku s jednou tou vrstvou na druhé. To znamená jedna vrstva bílá, pak červená, pak bílá, pak červená, přesně jako ten cukrový špalek. But it didn't turn out too great. Turn out je frázové sloveso, které znamená něco jako dopadnout, skončit, vyvrbit se nějak. Takže ona říká, že chtěla udělat ten vzor, to schéma toho cukrového špalku, ale nedopadlo to nijak dobře, nedopadlo to nijak oslnivě. It didn't turn out too great. So I originally wanted to do half of the mix red and then half white and kind of make like a candy cane pattern with one on top of the other. But it didn't turn out too great when I tried it out. When I tried it out. Try something out je další frázové sloveso, které znamená něco vyzkoušet, něco otestovat. To slovíčko try samotné znamená něco zkusit, a to try out vyloženě znamená vyzkoušet ve smyslu experimentovat. Takže nedopadlo to nijak dobře, když jsem to vyzkoušela. It didn't turn out too great when I tried it out. So I just mixed it all together and ended up with kind of a pink color in the end.
Takže nedopadlo to nějak dobře, když jsem to vyzkoušela, tak jsem to prostě namíchala ty dvě vrstvy dohromady a nakonec mi vyšla taková růžová barva. And ended up with kind of a pink color in the end. End up with je další frázové sloveso, které se naučíme v téhle lekci. Znamená dopadnout jak, vyjít jak, na konci skončit s čím, na konci mít co. Čili je to frázové sloveso, které hovoří o výsledku něčeho. A nakonec mi vyšla taková jakoby růžová barva. And ended up with kind of a pink color in the end. To jsou slovíčka pattern, turn out, try something out, end up with. Let me give you an example. We decided to try it out and it turned out pretty well. We ended up with an unexpectedly tasty meal. Can you translate it? Yes, exactly. Rozhodli jsme se to vyzkoušet a dopadlo to docela dobře. Nakonec nám vyšlo nečekaně chutné jídlo. We decided to try it out and it turned out pretty well. We ended up with an unexpectedly tasty meal. Alright, so that were the instructions for making a homemade DIY peppermint candy cane body scrub. And now let's continue with the fourth and last DIY Christmas gift idea, which is candied pecan and goji berry chocolate. Candied pecan. What is candied pecan? Candied, it means it's sugary. It's baked with sugar. Candied znamená kandovaný, slazený. Candied. And pecans are kinds of nuts. Pecan je pekanový ořech. Takže ta čokoláda v sobě má kandované ořechy, kandované pekanové ořechy a goji. So, you will need pecans, maple syrup, coconut oil, cinnamon, cocoa butter, cacao powder, and some goji berries as well. And I will leave a link to the full description down below, but basically you just want to heat up the maple syrup, cinnamon, and coconut oil, and then add the pecans. So, you will need pecans, takže budete potřebovat pekany, pekanové ořechy, maple syrup, javorový sirup, maple syrup, coconut oil, kokosový olej, cinnamon, skořici, cocoa butter, kakaové máslo, cacao powder, to je kakao, kakaový prášek, takové to holandské kakao, cacao powder, and some goji berries as well. A také nějaké goji bobule. To slovní spojení as well je vlastně synonymum slovíček to nebo also. Znamená také, taky a stejně jako to se dává na konec věty. Má v podstatě úplně stejný význam jako to nebo also, jen s tím rozdílem, že je o trošku víc formálnější. So you will need pecans, maple syrup, coconut oil, cinnamon, cocoa butter, cacao powder and some goji berries as well. And I will leave a link to the full description down below. A já vám nechám odkaz na úplný popis tady dole pod videem, but basically you just want to heat up the maple syrup, cinnamon and coconut oil and then add the pecans. But basically you just wanna heat up. Wanna je další z takových těch hovorových zkrácenin, tentokrát je to zkrácenina want to. Takže místo toho, aby ona řekla you just want to heat up the maple syrup, tak řekne hovorově you just wanna heat up. Je to rychlejší a setkáte se s tím docela často v mluvené angličtině, v takové té neformální. Je to vlastně něco jako gonna, což je zkrácenina od going to, nebo gotta, což je zkrácenina got to. Takže wanna, want to. We just wanna heat up the maple syrup. Heat up je vlastně opak od cool nebo cool down. Zahřát, ohřát, přihřát něco a je to frázové sloveso. Takže chcete nebo začnete s tím, že ohřejete ten javorový sirup, skořici a kokosový olej a potom přidáte pekanové ořechy. You just wanna heat up the maple syrup, cinnamon and coconut oil and then add the pecans.
To máme slovíčka candied, pecan, maple syrup, cacao powder, as well, wanna, heat up. Alright, let me give you an example sentence. I wanna add some candied pecans, cinnamon and maple syrup as well. Translate it, please. Yes, I believe you're absolutely right. It means chci přidat nějaké kandované pekany, skořici a také javorový sirup. I wanna add some candied pecans, cinnamon and maple syrup as well. And then you just want to bake that for 10 minutes. A pak to prostě pečete po dobu 10 minut. Bake znamená péct nebo upéct něco. O to je pak slovíčko bakery, neboli pekařství, pekárna. And then you just want to bake that for 10 minutes. Takže bake, péct, upéct. So this is how you would make candied pecans. And what about the rest of the instructions? Then start by melting your cocoa butter. Pak začněte tím, že rozpustíte to kakaové máslo. You need this to make chocolate from scratch. When you do something from scratch, you do it from the beginning, without having anything. Do something from scratch je taková užitečná fráze, která znamená udělat něco úplně od začátku, od píky. Do something from scratch. So you need to melt your cocoa butter to make chocolate from scratch. Takže musíte rozpustit to kakaové máslo, abyste mohli udělat čokoládu úplně od začátku, úplně od píky. You could also just skip the cocoa butter and the cacao powder and the maple syrup and then just melt some dark chocolate instead, and it would make it a lot easier. But then if you are using everything from scratch, just melt the cocoa butter, add the cacao powder and the maple syrup and then stir until everything thickens. Whew, what a long sentence. You could also just skip the cocoa butter and the cacao powder and the maple syrup. Mohli byste prostě přeskočit to kakaové máslo a to kakao a ten javorový sirup. Skip znamená přeskočit něco, vynechat něco. Skip. You could also just skip the cocoa butter and the cacao powder and the maple syrup, and then just melt some dark chocolate instead. A místo toho potom rozpustit nějakou hořkou čokoládu. And then just melt some dark chocolate instead. Instead, nebo také instead of, znamená místo toho. Místo něčeho udělat tohle. Instead of. And then just melt some dark chocolate instead. A potom prostě rozpustit nějakou hořkou čokoládu místo toho, abyste dělali tu čokoládu od začátku. And it would make it a lot easier. A bylo by to o dost jednodušší. But then if you are using everything from scratch, ale potom, jestli opravdu děláte všechno od začátku, just melt the cocoa butter, add the cacao powder and the maple syrup. Prostě rozpusťte to kakaové máslo, přidejte kakao a javorový sirup and then stir until everything thickens. Stir znamená míchat něco, promíchat, zamíchat, rozmíchat, čili a potom míchejte, and then stir until everything thickens, dokud všechno nezhoustne. Thicken je od slovíčka thick, což znamená vlastně hustý, a thicken je od toho odvozené sloveso, které znamená zhoustnout, zahustit. And then stir until everything thickens. To máme slovíčka bake, do something from scratch, skip, instead or instead of, stir and thicken. Okay, example time. I want to bake this cake from scratch instead of buying it at the supermarket. What would it mean? Exactly. Chci upéct tenhle koláč od začátku místo toho, abych si ho koupil v supermarketu. I want to bake this cake from scratch instead of buying it at the supermarket. Alright, ready?
Let's finish this recipe. Then you want to add everything to a baking tray, add the candied pecans, goji berries, and then let it set in the freezer for a few hours. And then, when everything is hard, you just want to cut it into pieces and you're good to go. Okay, then you want to add everything to a baking tray. Pak všechno dáte na plech. Baking tray. To slovíčko tray samo o sobě znamená nějaký tác. Takže baking tray je vlastně tác na pečení. Dáte všechno na plech. You add the candied pecans, goji berries. Přidáte tam ty kandované pekany a ty goji bobule. And then let it set in the freezer for a few hours. A pak to necháte stuhnout, set, v mrazáku v mrazničce po několik hodin. Then let it set in the freezer for a few hours. Set má spoustu významů, je to nepravidelné sloveso, vy už jste se s ním setkali. A jedním z těch významů je právě v tomhle kontextu vaření a pečení stuhnout. No a freezer je mrazák, mraznička. And then, when everything is hard, you just want to cut it into pieces and you are good to go. A když je všechno stuhlé, tvrdé, and when everything is hard, you just want to cut it into pieces. Tak to prostě nalámete nebo nakrájíte na kusy, kousky. Piece znamená kus, kousek, součást. Piece. And you are good to go. A máte hotovo a jste připravení. And you are good to go. To be good to go je taková mluvená fráze, která znamená, že máte něco hotové, že jste připravení vyrazit. Zkrátka, máte hotovo. And you are good to go. To jsou slovíčka baking tray, set, freezer, piece, and a phrase to be good to go. Okay, I've got one example for you. Wait, let me add a few more berries and pecans. Now I'm good to go. So what does it mean? Yep, it means počkej, nech mě přidat trošku víc bobulí nebo trošku víc ovoce a pekanů. Tak a teď je to hotové, teď je to připravené k pečení nebo teď je to připravené k jídlu. Wait, let me add a few more berries and pecans. Now I'm good to go. Yeah, so this is how you would make a homemade chocolate bar with candied pecans and goji berries. It sounds really delicious. Although this is not the end of this video, there is also the conclusion. Je tu ještě závěr. The young YouTuber says, so that was all my ideas. I really hope you guys enjoyed them. Takže to byly všechny moje nápady. Opravdu doufám, že jste si je užili. If you make any of them, please let me know and post a picture on Instagram or Twitter. Jestli nějaký z nich si uděláte, dejte mi prosím vědět a publikujte nebo zveřejněte obrázek na Instagramu nebo Twitteru. To post something, it means to publish something or make something public on social media. Takže post znamená publikovat něco, zveřejnit na sociálních sítích. To slovíčko post může také znamenat samotný ten příspěvek na sociálních sítích. Takže post a picture on Instagram or Twitter and tag me in it a označte mě v něm. And also leave any other DIY gift ideas down below. I would love to hear it. A taky nechte nějaké vaše DIY nápady na dárky tady dole pod videem. Moc ráda bych to slyšela. And also don't forget to follow me on social media. A také mě nezapomeňte sledovat na sociálních sítích. Social media jsou sociální sítě, like Facebook or Twitter or Google Plus or YouTube. Takže social media. A to sloveso follow znamená buď to sledovat někoho, nebo následovat někoho, nebo následovat po něčem. A v tomhle kontextu to vyloženě znamená sledovat někoho na sociálních sítích. Takže follow. And also don't forget to follow me on social media. Takže to máme slovíčka post, follow, social media.
For instance, I follow a lot of inspiring English teachers on social media such as Facebook, Instagram, and Twitter. They post interesting stuff. Okay, what would that mean? Sleduju hodně zajímavých anglických učitelů na sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram a Twitter. Oni zveřejňují nebo publikují zajímavé věci. I follow a lot of inspiring English teachers on social media such as Facebook, Instagram, and Twitter. They post interesting stuff. And she continues. The links are always down below, as well as I will list all of the ingredients that I used. Odkazy jsou vždycky dole pod videem, takže link je odkaz. As well as I will list all of the ingredients that I used. A stejně tak uvedu nebo vypíšu seznam všech ingrediencí, které jsem použila. Slovíčko list znamená buď to uvést, vypsat, sestavit seznam čeho, může to být sloveso, a nebo je to podstatné jméno seznam. Takže list. I will list. Vypíšu seznam všech ingrediencí, které jsem použila. Everything like that. So everything you need to know that you didn't get from the video will be down there. Takže všechno, co potřebujete vědět a co jste nepochytili ve videu, bude dole. Thank you guys so much for watching. Hrozně moc vám děkuji za sledování. Please subscribe and give this video a thumbs up. Prosím, přihlašte se k odběru. Please subscribe and give this video a thumbs up. Give something or somebody a thumbs up znamená dát něčemu či někomu palec nahoru. Může to být na sociálních sítích, nebo to může být třeba ve smyslu, že vláda schválila nějaký nový zákon. Takže give something or somebody a thumbs up. Please subscribe and give this video a thumbs up if you liked it, and I'll talk to you guys very soon. Takže prosím, přihlašte se k odběru a dejte tomuhle videu palec nahoru, pokud se vám líbilo, a já si s vámi popovídám zase velmi brzy. To máme slovíčka link, list, give something a thumbs up. And this is the last example sentence for you. I found all the important events of the French Revolution listed on Wikipedia. Can you send me the link, please? Can you translate it? It means všechny důležité události francouzské revoluce jsem našla vypsané v seznamu na Wikipedii. Můžeš mi prosím poslat odkaz? I found all the important events of the French Revolution listed on Wikipedia. Can you send me the link, please? Alright guys, and that's it for this second part of the second video of lesson 24. Thank you for learning English with me, and Merry Christmas to you all. Don't forget to subscribe, and as usual, you'll find all the links and all the information listed down below. If you like this video, give me a thumbs up and share it with your friends. Ještě jednou díky za pozornost, doufám, že jste se naučili spoustu nového v tomhle videu a já se na vás budu těšit 25. lekci, ve které se po Silvestru mrkneme na novoroční předsevzetí. So I'm looking forward to seeing you again. A happy new year to you all and Merry Christmas. Bye!